Ahoj, vítejte u speciální 19. epizody From Zero to Hero z úřadu práce. A na úvod pár věcí, které mě zaskočily trošku a který bych chtěl tady v tom videu probrat. Jak jsem říkal, poslední zápas, který jsem odehrál, byla vlastně to ligový kolo poslední. Pak jsem si uvědomil, že ještě tam je ten Intermedio pohár, a který začíná vlastně nějakých asi týden po té lize. Ale už prostě jsem byl hlavou mimo Espanyola a už jsme se společně s ní rozloučili. Nechtěl jsem už ty zápasy hrát, takže jsem mi dovolenkoval. A ta dovolená funguje přinejmenším zvláštně. Je to takový nešťastný, protože za prvé se mi povedlo smlouvu prodloužit, ale tu hru jsem teda neuložil potom a udělal jsem první životní save load manažeru, protože nechtěl jsem rezignovat, myslel jsem, že by to zhoršilo moji pozici při hledání nového zaměstnání. Takže jsem se vrátil zase nějakých těch 14 dní zpátky a klikal jsem to, respektive pak jsem dovolenkoval po 3 dnech a vždycky jsem to ukládal. Takže můžete, když jste na dovolený, podepsat novou smlouvu bez toho, aby se vás někdo ptal. A druhá věc je, že jak chodí za váma hráči prostě a žádají o nějaký místo v tvým týmu a tak. Tak když jste na dovolený, tak ne, že by tady ty konverzace a tak přebral asistent manažera, ale funguje to tak, že vlastně mu na to nic neřeknete. Ponecháte bez komentáře, vůbec na něj nereagujete. Takže se povedlo asi 4 hráči úplně jako rozlítit, že chtějí odejít. A třetí věc je, že jsem teda dosimuloval, dodovolenkoval jsem do 30. června, respektive do 1. července, kdy jsem věděl, že mi ta smlouva má končit a myslel jsem, že prostě mě to z toho klubu vyhodí, rozloučíme se, skončila mi smlouva a přesunu se zase dál. Budu hledat, prostě budu nezaměstnaný nějakou dobu a pak budu hledat, ale on tak není. Končila mi smlouva a já tam pořád jsem, jak vidíte. Takže buď můžu prostě rezignovat, což nechci, anebo budu dál tady v klubu a během toho si budu hledat práci. Myslím si, že ta druhá varianta byla lepší, protože pak v těch pohovorech to dávají docela sežrat, že jsem ve dvou klubech rezignoval. Myslím si, že bych to měl na talíři neustále. Takže jsem se rozhodl tady zůstat a během toho si hledat práci. Doufám, že nebudou nějaký jako rozbroje. Že prostě už chápu, že tu smlouvu nemám a prodloužit jsem ji nechtěl. A nechaj mě bejt, ale si hledám, co chci. Že nebude nějaký fanoušci sebou proti mě bouřit a nakonec mě ještě vyhoděj. Což by byla asi ta nejhorší varianta. Ale je teda 3. července 2020. A vůbec jsem se ještě nedíval, co je tam volného. Každopádně tady ta epizoda bude to hrozně krátkých klipů na sobě. Budu tam dát ty důležité věci, jenom ať můžu, já tady budu trávit minimálně, počítám třeba 3 hodiny, pokud se tam nevyskočí něco okamžitě. A uvidíme, co z toho vznikne. Tak, budeme se podívat, co je tam volného. Možná, pokud se to načte. Tak. Tak, co tu máme? Bude Brémy, Lazio, Pescara. To rovnou můžeme zapomenout na to. Vistoril. Portugalská liga. 3 hvězdičky jsou ale pořád pro mě hrozně moc, bych řekl. Ale tak zkusit to můžeme. Na přinejhorším se mi vysměl. 13. 9. 9. Jo, tak Estoril zkusíme. Potom
to můžeme zkusit Sporting, ne, Ajax taky ne, PSV taky ne. Horsens, Dánsko, určitě taky bych s tím měl problém. Jak během té doby, co mi jakoby docházel ten kontrakt, ten poslední měsíc, tak přišly asi tři uruguajské kluby, že by mě chtěli, ale v Uruguay neplánuju zůstávat. Nijmegen, holandská liga taky určitě. To je první nebo druhá? Jupiler League. Vypadá to, že asi druhá. Což vůbec nevadí teda. Já druhá, určitě druhá. S tím bych vůbec neměl problém, protože Nijmegen... Já myslím, že patří mezi hlavní favority. By měl patřit, takže na co se můžeme podívat. Osmý, no, tak asi úplně ne hlavní favority. Já patří určitě mezi ty lepší týmy v té druhé lize s ambicima na postup. Bacho, Kauka, ne, už nechci, nechci Kolumbii. Porto B, Bčkový týmy taky nechci. Druhá řecká, to asi už ne. A ještě k tomu 12. je, že bychom se splácali někde v uchvíli. Finsko je zajímavý podle mě, ale tam už jsem někde v půlce sezóny. A do toho jsem úplně nechci. Kdybychom nesehnali jakoby tým až někdy, řekněme do října, do listopadu, tak si to představit dokážu. Že bych se odebral do Finska, ale tady už je prostě 20 kol odehraných. A naskakovat do rozjetý sezóny se mi úplně nechce. Osnabrück, třetí, německá. Klidně, klidně. Ale to ne. No, kde to je? Sakra. Jo, tady. Žádat o zaměstnání. Tady máme dál. Druhá Polska. No kdyby nebylo zbytí, ale úplně, že bych tam šel natěšeně, to ne. Druhá Švýcarská. To bych si taky dal říct hodně. Jsem zda, jestli mě aspoň někam pozvu na pohovor, no. Dík. Jsem teď potřeboval tady. Nemám žádný viry, tak pohoda. Volen, to je taky druhá švýcarská. Třetí belgická, to už je asi moc. A Reggiana. Třetí italská, to mě moc náláká. A jinak asi z třetí dánská, to už mám snad za sebou, do Uruguay nechci. Tak jo, tak to je první část, jsme dokončili a budeme pokračovat, až se něco stane, buď až tam naskočí nějaký nový zajímavý kluby, anebo až mě někdo pozve na pohovor. Tak tu máme první pohovor po 5 dnech, to je slušný. Je to jeden z klubů, který jsem žádal mimo kameru, je to Helsinger z Dánska. Jsou v první lize, ale je to tam jeden z těch horších klubů. Když se podíváme, tak tady se stoupili. Pak byli šestý ve druhé lize a teď postoupili, že to je nováček vlastně. Finance jsou v pohodě, ale jinak mládežnický zařízení nedostačující, tréninkový zařízení základní. Není to velký klub. Podíváme se, jestli to je nějaký. Asi ne, Nikolaj Agger. Já jak nemám je oskautovaný, tak neuvidíme vůbec nic. Se chtěl podívat, jestli toho neznám. Asi ne. A můžeme se pustit do pohovoru asi no. Jsou typovaní na 13. místo ze 14. Takže zase by to byly záchranářský boje. Uvidíme. Jdeme na pohovor. Máme značné pochybnosti, jestli v naší zemi žádný klub nevedl, proč myslíš, že by to neměl být problém. Nech
někteří lidé možná řekli, že riskujete, když opouštíte své stabilní místo. Jak to bývalo vaše rozhodování? No, přestalo mě to bavit. Dostali jsme 4 od Peňarolu a naštval jsem se a řekl jsem, že tam končím. To taková možnost tady není. Není to, já myslím, že v kabině vašeho současného klubu panuje špatná atmosféra. No to je přesně ono, že jo? To je přesně ono. Ach jo. To je přesně, jak jsem to prodovolenkovával. A nedával jsem žádnou odpověď hráčům, který by chtěli hrát. Mně vůbec nenapadlo, že tohle mi budou taky jako omlacovat v hlavu. Prostě připustit, jak tomu došlo, protože už jsem chtěl pryč a myslel jsem, že mi skončí smlouva. Že jsem měl ještě rezignovat. Posloucháte. Tak. Mediálních sporech. Ježišmarja. Pravý realizační tým. Se žádnou koncepci. Ty krásu. 16 000 euro na platy. V Uruguay jsem měl 80. No. Přistupují rozpočet 75 000 euro v polně. Aha, 120 000 nový rozpočet, to je hezký. Nějaké požadavky? Nechci. Nebo si to dělat ještě složitější. Tak jo, tak máme první pohovor za sebou, uvidíme, jak to dopadne. Tak dámy a pánové, to bylo několikanásobně rychlejší, než jsem očekával. Náš Honza prací trval celých 8 dní. A už mě tady zvali k pohovoru, co? Což jsem si musel vygooglit, je to, a už jsem pamatuju ani, jakýho jsou města, Hardenberg, je to nováček v druhý holandský lize, a Bytovy a Bytov, druhá polská, oboje jsem odmítnul, Helsinger přišel, nabízí mi smlouvu, abych se vyhnul sestupu. Což bude náročný, protože když se podíváme, tak to ne, tady to není, to jsem špatně. Sakra. Tady. Jo, tak jsme typovaný na úplně poslední místo. Takže to bude náročný. To bude hodně náročná výzva. Ale určitě do Dánska se těším. A dokonce i plat mi nabízejí zhruba tak 5x vyšší, než jsem měl ve Via Española, což je taky moc hezký.
zkusíme ještě podlobit trošku. 6,76,5. Žádný. Usilovat o udržení pozitivní atmosféry v kabině. Na to je zajímavá výzva. A přivzneme Link Stadion, Linkby Stadion. Požrajeme v Linkby 10 000. Helsinger normálně je město. To žerou v nějakým jiným městě. To si musím zjistit. Yes. Boom. Tak. Skočíme. Poletíme z Uruguaye do Dánska. A jsme tam. Posledně neznámý český manažer. Tady to všechno dělám na kameru, protože to je dost nuda, tady ty uvítačky a tak. Máme hráče na hostování s klubovem. Schválně se podíváme, jak vypadají takový ty, jak vypadají ty hvězdy. Tady to bylo jako klíčový hráč. No. Není to špatný, není to špatný. Co nějaký útočník, tady byl ten Agr. No, tak zhruba stejná úroveň hráčů jako já Spaniola, bych řekl, ale za to pětkrát větší plat. Nějaký hráči jsou, klíčový hráč Frederik Bay je nespokojený, chce odejít do většího klubu, to si rozumím, ale ještě to spolu probereme, kámo. Tak jo, tak s konstatováním, že Zero to Hero bude pokračovat v Dánsku, FC Helsinger, se s váma po tentokrát loučím. A já odejdu tu přípravu a všechny tady ty věci a příště bude seznamovací video, kde se podíváme Helsingeru na zoubek a předpokládám, že odehráme první ligový zápas. A do té doby se mějte hezky a čau.